Ahoj, vítejte u dalšího videa eCigareta Fans. Tentokrát tu máme další z doplňků pro elektronické cigarety, gripy, boxmody, prostě pro vaping. Je to Atik, který má označení Kaifun 5, neboli teda Kaifun 5. A jde o klon toho Atiku a teďka si dovolím opět zase takové to svoje menší moralizování, za které mě i spousta lidí nemá rádo, ale což už, takovej jsem jiný nebudu. Musím prostě podotknout a potom si to, až se na to budeme koukat v detailu, tak prostě okomentovat to, jak jinak. Osobně nemám nic nebo žádný velký problém, pokud jde o klony nějakých značkových věcí. Pokud jsou jasně deklarovaný a jasně uvedený, že jde o klony. V mém případě prodejce teda jasně deklaroval a má uvedený i na webu, že jde o klon, ale pokud se podíváme už na to balení i na samotný produkt, tak ještě když prostě tady koukám, že tady je 100% originalita, nálepky a tak dál, de facto celý provedení tý, jak toho balení, tak vnitřku i samotného toho Atiku, včetně loga vypískovaného a tak dál, všechno prostě úplně do puntíku okopírovaný, tak tohle se mi moc nelíbí. Je to prostě opravdu velká nahrávka lidem, obzvláště třeba neúplně korektním obchodníkům, který můžou ve velkém takovéhle věci nakoupit a potom lidem, kteří jsou třeba méně zkušený, starším lidem, kteří třeba moc nepracují s internetem, nevyhledávají si okolo toho informace a tak dál, tak jsou možná i schopný tyhle ty věci, díky tomu, jak je to prostě provedený, i to balení, tak jsou prostě možná schopný tyhle ty věci prostě jim střílet za nekřesťanský prachy, vydávat je jako originály. A to se mi prostě úplně tak moc nelíbí. No, každopádně, dost moralizování. Budeme se podívat teda na to balení zblízka a ukážeme si ty věci, na které jsem teďka narážel. Potom rozebereme si ho, samozřejmě si něco k tomu řekneme. Já už ho používám zhruba tak měsíc a kousek, takže jsem si otestoval různé setupy, co tam jak jakoby mi nejlíp sedělo. Samozřejmě jsem vycházel a snažil jsem se na to nějakým způsobem našroubovat a vypiplat ten setup, který dlouhodobě už dneska už možná můžu říct několik let používám na klasickým mojem Typhoonovi GS-kovým. Takže tak nějak bych řekl, že se mi zadařilo a ukážu vám teda ten setup, jak si to teda osadit, jak to nějak zprovoznit. Mrkneme se taky na nějaký drobný neduhy. Přeci jenom je to prostě klon, takže ty neduhy tam jsou. Takže si ukážeme, tak nějak si k ním něco maličko řekneme, ukážeme si drobný vylepšení i jak můžeme si dopomoci k nějakému airflow lepšímu a na závěr teda z toho zabafeme. A protože to je doplněk, který tak nějak standardně nehodnotím na webu, žádnou hodnotící stupnici tam nemá, tak de facto k tomu jenom vyřknu nějaký můj takový názor a nějaký ty postřehy k tomu. Takže jo, jdeme na to. Takže tady už máme opět ten bližší pohled na teda to balení. A takhle teda z větší dálky je ještě vlastně jenom to zaberu všechno v detailu, aby teda vám bylo jasný, na co jsem teda narážel. Takže když si to vezmete, tak například tady ta přelepka, která vlastně informuje člověka, jakože jde opravdu o autentický výrobek originální. Tady taky. A když se podíváme dovnitř, tak uvnitř jsou dvě krabičky. V jedné je příslušenství,
a v druhý je samotný otík. A už tady vlastně na těch krabičkách je takový jednoznačný rozpoznávací nebo je tady takový rozpoznávací prvek a to, že vlastně tenhle ten jakoby vodotisk nebo tohle to, co je vlastně tady, což je vlastně má to být tady opět jakoby taková nějaká imitace karbonu nebo něco takového podobného, tak je takový extra vybledlý. Vlastně je to takový docela odfláklý. U originálu je to extra výrazný, je to, není tam prostě, je vidět, že tam vlastně jakoby ten karbon teda opravdu je. Tohle to je takový prostě moniček. Ale samozřejmě neznalýho člověka to může jednoduše zmást. Takže v téhle krabičce okroužky, náhradní šroubeček a vidíme tam i náhradní šroubečky. To jsem řekl šroubeček nebo šroubováček. Plus celokovový tělo, pokud byste teda dali přednost tomuto místo toho průhledného i s logem svoje město. Což je opět věc, která není asi tak jakože úplně dvakrát košer, ale budíš. Je otázka, jestli má svoje město nebo nemá ochranou známku na ten svůj atík, takže a tady v té krabice je teda samotný už atík s pyrexovým sklem. Místo tady toho pyrexového skla se dá dát právě ta náhražka celokovová, jakoby, která byla v té druhé krabičce. Tak, takže tady máme už teda pohled na ten samotný tančík, atík. Se podíváme ze spoda. Je tady dokonce teda nějaký i číslo, opět logo, svoje město, tady logo, svoje město, na náustku, opět logo, svoje město. Takže celkově mi to přijde takový opravdu, jo, ale nechám na posouzení každýho z vás. Takže možnost regulace vzduchu u základny stačí lehce pootočit. Takhle potom už vlastně můžete se základnou hnout. Takhle zkusím ještě to zabrat lépe v detailu. Takhle potom můžete vysunout tu základnu a vlastně jednoduše je to udělaný pomocí takhle to pěkně do sebe zapadá, takhle teďka nehnete, když to posunete dolů, tak vlastně můžete potom posouvat a podle těch dírek vlastně si nastavujete, jak chcete mít teda velký průtok vzduchu. A ve chvíli, kdy máte zvoleno, tak opět dotáhnete, aby vám ten kroužek nemohl vyjet a nemohlo se to točit. Tady jsme u jedné drobnosti, kterou jsem já zjistil a vlastně už takový první postřeh, pokud používáte hustější likvid, tak není dobrý dotahovat ho vlastně až na tu základnu, až úplně na fest, protože ve chvíli, kdy máte dotaženo, tak potom se k té hlavě dostává méně likvidu a může se vám stát, že vlastně pojedete na sucho. Takže za mě doporučuji, pokud používáte likvidy, které jsou 70-80% VGčka a víc, nebo tak nějak se pohybujete, tak popřípadě možná už od nějakých 60, tak nikdy nedotahujte vlastně tu základnu až na doraz, aby to bylo vlastně jako tak lens, až na doraz, ale vždycky nechávejte lehce povolenou, aby vám ten prstínek jakoby sjel, ale ještě jste neměli možnost s tím otáčet. Jo? Takhle zhruba v té úrovni,
musíte třeba si vysledovat i sami, jak je to pro vás ideální, abyste měli dostatečně zásobenou spirálku a ještě vám to třeba i, a přitom vám to neprotejkalo, takže tak nějak jako ten přesně tu pozici si každý musí najít sám a věřím tomu, že si ji prostě každý najde. Tak, pokud jde o vršek, tak tady vidíme na ústek, u kterého teda se dá ještě i vyšroubovat tenhle ten plastová část. Vevnitř v tom náustku vidíme mřížku, která tam je proti zabránění nějakému, pokud by vám třeba prskal likvid nebo něco, tak vlastně ta mřížka to má zachytit. Nicméně spousta lidí si na tom mřížku stěžuje, že vlastně i aniž by to třeba prskalo nebo něco, tak prostě časem se na té mřížce vysráží likvid a potom při potažení to člověku vlastně lítá do pusy z té mřížky a ne z toho, že vlastně mu to prská zevnitř. Jo. Takže spousta lidí tuhle z toho mřížku jednoduše vyhazuje a když jim to nějakým způsobem vadí. Takže to ještě k tomuhle z tomu. Za mě musím říct, že ten náustek v tom nesedí nějak. Když se podívejte, to je prostě jako vyvyklaný mléčný zub. Prostě se to v tom, jako nesedí to v tom úplně ideálně. Za mě to není nic skvělýho. Možná by to chtělo nějaký trošičku silnější okroužky, ale tohle prostě není to, co byste si představovali od náustku, že tam takhle má držet. Takže já nakonec jsem ani moc ho nepoužíval a používal jsem, protože to je vlastně klasický rozměr na 510, tak jsem používal můj náustek z mojeho Typhoona GTS-ko, který když tam dám, tak se prostě ani nehne. A drží tam, jak se říká, prdel na hrnec. Tam prostě do toho přesně sedí. A když to trošičku oddálím, ani to na tom nevypadá vůbec zlé. Takže krom toho ještě to zúžuje vlastně ten průtok vzduchu, ten airflow, takže na MTL-ko potom i daleko mi to přišlo vhodnější. Opět jsme se dostali i dál od spirálky, od žhavení, plus díky tomu, že vlastně tady je ještě to schlazovací žebrení na tom, tady ty žebírka, tak ten dým je ještě trošičku víc schlazovaný a tak nějak celkově mi to přišlo, že mi to sedí daleko víc právě s tím náustkem od toho Typhoona GTS-kovýho. Ale to potom si až na závěr, až budu bafat, tak si to potom s tím ukážeme. Takže vracím zpátky Origo na ústek. Opět zaberu víc v detailu. A plnění potom probíhá, když vidíte vlastně, jak jsou tady ty vizuální prvky, nebo jak bych to nazval, tak díky tomu se to za to lépe chytne a očroubujeme takto čepici. Tohle je udělané opravdu precizně, že vlastně, když člověk na to takhle zkouká, tak pořádně nevidí, že vlastně je tady nějaký zlom nebo něco, že vlastně je to dvoudílný, je to opravdu udělaný suprově. A když za to veme, tak teprve se najednou tady objeví, aha, a takhle jednoduše se otevře a turima teda potom plníme likvid dovnitř. Každopádně se teda půjdeme podívat na hlavu, jak je udělaná základna. Takže očroubujeme ten spodek. Uvnitř hezky čepice. A vlastně, když už to mám takhle, tak tady i jednoduše vidíte, kudy má tam potom z toho prostoru odsud vlastně protejká ten likvid. Tak tady vidíte ty dírky po stranách. Kudy má se dostává potom k té hlavě. A samotná hlava, kterou si tady posadím do kopítka, která je provedená takhle.
A tady už není tomu pořádně nic, co vytknout. Ten vršek té hlavy je udělaný v pořádku. A teďka si ukážeme teda nějaký to osazení, ale ještě předtím, než teda se vrhneme na osazení té spirálky, tak si ukážeme jeden drobný fígl. Kajfun má totiž jednu nepříjemnou vlastnost, a to, že pokud jde obzvláště o MTL-kaře, to znamená lidi, kteří mají rádi potáhnutí jako z klasických cigarety, to znamená nejdřív do pusy a potom teprve vdechnou do plic, tak Kajfun má přeci jenom trochu více vzduchu, trochu větší airflow, než by se mnohým lidem, obzvláště těm, kteří používají trochu vyšší obsah nikotinu, dejme tomu nad nějakých 10 mg, tak než by se jim líbilo. Pokud necháme Tajfuna takhle, stáhneme ho vlastně na tu nejmenší možnou, na ten nejmenší průtok vzduchu, co se týká té základny, kterou můžeme si nastavit, vlastně tam na tu jedničku, a potom na špičku teda dáme například tenhle ten na ústek místo toho originálního, já ještě do toho vlastně teďka ukážu i tu tloušťku vlastně, která tady je, tak vidíte, že vlastně tenhle ten náustek z toho Tajfunu sám o sobě už teda docela dost zredukuje ten vzduch. Přeci jenom ta díra je tady u toho originálního náustku poměrně větší. Ale pokud teda by se i tak, pokud se i tak stává, že teda lidem je to strašně moc. Mně osobně třeba právě díky tomu, že si tam dávám, za prvý používám už i na běžný MTL-ko likvidy, který mají do 10 mg nikotinu. Většinou jsem teďka se pohybuju někde v rozmezí 6 až 9 mg. Takže mně tohle to nevadí a přijde mi to naopak, že je to celkem v pohodě, že ten atík docela kopne i při takovýhle nízký úrovni toho nikotinu. Přijde mi to poměrně příjemný, ale pokud teda jste z těch, kterým tahle ta úroveň toho nikotinu nebo tohle to kopání vadí a potřebujete se ho zbavit, tak existuje jedna taková drobnůstka, jeden fígl. Některé tyhle MTL-kový atíky už mají to, že vlastně tuhle tu středovou dírku, kudy má proudí vzduch, vlastně tahle ta středová dírka, co je mezi těma šroubkama, tudy proudí vzduch. Nad něma potom, jak si později ukážeme, tak vlastně na dně my si osadíme tu spirálku. A tuhle tu potřebujeme ještě stenčit, aby nám tam teda proudilo daleko míň vzduchu a tím se nám potom zlepšil ten pocit při vdechnutí, aby to tolik nekopalo. Tak, existuje na to teda jeden fígl a to je takzvaný mesh. Dá se pořídit prakticky v jakýmkoliv shopu nebo obchodě s elektronickými cigaretama. Je to vlastně taková kovová, jemná síťka. Nezáleží na hustotě, já mám tady zrovna nějakou, která má poměrně vysokou hustotu. Ale udělá se jednoduchý fígl. Některý z těch atíků teda už většinou chodí s nějakou redukcí, která se dá právě na tu středovou dírku dát. Když žádnou nemáme, použijeme mesh. Z toho meše uděláme takhle jednoduše ruličku, takovouhle hubenou ruličku nějakou, kterou si pěkně takhle srolujeme. Pořádně to utáhněte. Až se dostaneme nějak, dejme tomu na takovouhle úroveň, teďka jednoduše vezmeme nůžky a ustřihneme. Tak, nůžky. A jednoduše takhle pěkně odstřihnu. A mám hotovou takovouhle ruličku. A tuhle tu ruličku naprosto v pohodě a v klidu prostě vezmeme a zasuneme do té středové dírky. Takže já se s tím ještě teďka trochu pohraju mimo kameru, abych to pořádně utáhnul. Tak. A
takhle jsem si s tím teda pohrál a máme ten mesh zasunutý do té středové dírky. Takže teď ho jenom nastrčíme až ke dnu. Trošičku ho povytáhneme. Když budeme až úplně u dna, tak ho trošičku povytáhneme ven. Zastříhneme zhruba o takový kousek, který potom budeme zastrkávat dovnitř, aby jsme byli rovně pěkně s tou dírkou tady. Takže teďka jsem až na dnu, já to lehoulince povytáhnu ven a tady to pěkně zastřihnu. Nebo spíš uštípnu. Tak, bych to udělal na kameru. Tak, kam je to někam odletělo, ale nebudu to řešit. A teďka už si s tím jenom lehce pohraju, abych udělal pěkně uprostřed tu dírku, aby jsem to pěkně vytvaroval, aby jsem to neměl všelijaký. Takže takhle se mi to tam už podařilo nastrčit pěkně. A teďka vlastně už to jenom dostrčíme, aby to bylo na stejné úrovni. A nikde to nic nevyskratovávalo. Takže takhle. Samozřejmě, kolik meše tam dát, jak to udělat hustý kvůli nějakému průtoku toho vzduchu, můžete dávat víc, můžete si s tím pohrát, pokud byste teda měli opravdu problémy s tím, že tam máte moc toho vzduchu a moc vás to kopalo. Každopádně tohle je úprava, kterou samozřejmě můžete si v pohodě teda takhle udělat sami doma. Tak a teďka už se teda vrhneme na tvoření té spirálky. Takže, nejdřív si uděláme spirálku, budu používat tu 3,5 tloušťku, to znamená tuhle tu poslední, protože tady jsou vlastně, není žádný prostor od šroubků směrem k tomu, k té dírce, kudy proudí vzduch, to znamená spirálka musí být horní, to znamená musí jít pod jeden šroubek tudy a vlastně ta spirálka se musí zatáčet nahoru směrem. Takže uděláme si spirálku jednoduše takhle. Vezmeme drátek. Pokud nemáte tohle z toho pomocníčka, kde máte teda potom odstupňovaný ty nějaký tloušťky, doporučuji takový ty jednoduchý šroubováčky, takový ty sady, obyčejný, kdy vlastně tady na tom vršku, když se potom podíváte, tak vlastně máte ty tloušťky těch šroubováčků a můžete teda přímo namotávat vlastně jakoby na takovýhle nějaký šroubováček. Takže můj standardní setup. Takhle máme vlastně namotáno 5 otoček a
tohle si to teďka umístíme pěkně po čroubky. Omlouvám se, že to je takhle prapodivný, ale mám to přes celý dlouhý stůl, takže to kolikrát opravdu vypadá velice, velice neohrabaně. Povolíme šroubky. A drát zasuneme pod. Byla jedna strana a na druhé straně už nátek je. Takže jenom utáhnem. Tak a teďka už vlastně jenom dotvaruju, aby to bylo ideální. Takže dotvaruju, teďka střihnu mimo kameru. Tak, takže takhle máme lehoulince dotvarováno. Chceme dělat úplný mikrokoil, takže pro tenhle ten setup vlastně nechci, aby se mi ty jednotlivý spirálky, co jsou jakoby ty zákruty, tak aby se mi dotýkaly, ale aby nebyly zase úplně extra moc daleko a ani moc blízko. Je to takový jakože kompromis mezi a tak nějak v tomhle tom, to mám nejradši. Takže já to teďka zastřihnu, to, co tady přečuhuje. Tak, na jedné straně ustřihnu to, na druhé straně taktéž ustřihnu. Tak, je potřeba dávat si pozor, aby vám tady na té straně nebo tady na té straně, aby ty drátky nějak nepřečuhovaly, abyste si potom někde něco tím nevyskratovali. Takže tolik k tomu single coilu na nerezu 0,4. Pokud jde o tu výšku, tak jsme nějaký zhruba, když se na to dobře podíváte, jestli to bude vidět, jsme zhruba nějaký možná 3 mm nad tou středovou dírkou. Ještě to možná kousek posunu, i když ne, ono to bude dobrý. Tohle bude dobrý. Kousíček to možná ale posunu směrem na tu druhou stranu. Tak nějak si s tím tak to asi vystačím. Tak, teďka se podíváme, co nám na to řekne už nějaká mašinka. Takže si to osadíme. Tak, po nasazení na presu, když se na to dobře koukám, tak máme nějakých 0,6 ohmů při 15 watech. Mám ten drátek v pohodě žhavý celý, takže nemáme sebemenší problém. Takhle by se to mělo chovat. Tak. Takže vatičku, kterou používám, tak je vata Masmy. Takováhle. Má poměrně suprový schopnosti s tím, že má perfektně položený vlákna, tak jak potřebujeme pro vaping, má parádní sací schopnosti, potom, co se navlhčí, tak po chviličku, protože jak má dobře položený ty vlákna, tak dobře po ním zlíná likvid, obzvláště pokud používáte takový lehustý, jako používám já, to znamená nějakých 80 až 90% VGčka v těch likvidech, když máte, tak samozřejmě to oceníte, že prostě ta vata parádně seje. Jakmile nasaje, tak ještě ke všemu má tu vlastnost, že vlastně nabide místo toho, že mám zkušenost, že prostě spousta těch vat, který když takhle namočíte,
tak vlastně vám splihnou, když to tady ta vata teda se nafoukne, nabere na objemu a vydrží tak 3-4 dny prostě držet ten objem, a to je stejně potom doba, kdy člověk si mění novou vatičku, takže není potřeba, aby zvládala delší dobu. Tak a prolíkneme vatičku. Pomáhám si u téhle hodně načechrané vaty, protože ona je opravdu hodně načechraná, tak si pomáhám i jednoduše, že vlastně ji protáčím ve stylu tak, jak jsou dělaný jednotlivý závity. A vůbec to nevadí, protože vlastně na té druhé straně ji zase hnedka povolím a ona je opravdu hodně, hodně podajná, tato stavata. Tak. Teďka už jí v pohodě. Dotáhnem. Je potřeba jí tam dát tak akorát, ani ne moc, ani ne málo, protože jinak ta vata pořádně nebude sát. Takže po případě bude sát hodně a budete to mít hodně utopený. Tak. Takže v tenhle ten okamžik tak nějak zhruba těsně na úrovni těch boků zastřihneme na jedné i na druhé straně. Opět to dělám na dlouhou ruku, takže to bude asi žůžojení. Ty místa, kde jsem stříhal, tak vlastně ještě trošku jakoby načechrám, aby tam nebyly žádný pevný. Tak. Takže máme takhle pěkně připravenou vatu a teďka ji vlastně jenom zlehka zastrčíme do těch prostor vedle spirálky. A opět, je potřeba jí tam mít jenom zlehka, ne napevno úplně utemovanou, takže prostě jenom zlehka jí tam takhle zložíme. Důležitý je, aby došáhla, aby nebyla moc krátká, aby nebyla sestříhaná moc, tak důležitý je, aby dosáhla až na dno. Ale nesmí to být nějak extra utemovaný. Já jsem takhle spokojený. Takhle to je OK, takže vezmeme likvid. Uděláme takové to první zapuštění. Dobře. Tak to bude
fajnové. Tak. Takže v tenhle okamžik už osadíme vrškem. A pěkně kajfuna si naplníme. Šup. Tak, najdeme si jednu z těch dírek. A šup tam s likvidem. Přehnal, koukám. No, nevadí. Osušíme si to tady. Tak. Zavřeme. Takhle máme teda připravenýho Kaifuna 5. Užití. Takže teďka si půjdeme zabafat a ještě k tomu řeknu nějakých pár poznatků. Takže jo, tady jsme u Kaifunu 5 a máme už teda osazeno se vším všudy, naplněno po pár průběžných preventivních potaženích testovacích a zalití se mi odpor usadil na nějakých 0,53 ohmu, takže 220 stupňů Celsia a 15 W, to je přesně tak nějak to, jak já to mám rád. Takže můžeme si potáhnout, jak jsem říkal, pokud používat tyhle ty hustší likvidy, jako používám já, je dobrý odtáhnout nebo nedotahovat to fest, prostě povolit to tak, aby vlastně ten prstýnek byl těsně před tím, než už s ním můžete otáčet a než si můžete volit teda ten nějaký jiný airflow, který tam je. Takže já mám teďka nastavený ten úplně nejnižší airflow, mám tam teda ten originální ramustek teďka vražený, mám v něm ještě i tu mřížku, tu síťku, kterou teda, pokud by vám to vadilo, lítal by vám likvid do pusy, tak jako není problém prostě vydloubnout, vezmete si nějakou pinzetku nebo něco a vyhodíte to dopryč. A pojďme si potáhnout. Jsme samozřejmě v režimu kontroly teploty na spirálce s 15 W na výkonu. A naprostá pohodička. Pokud by vám i tak, i když si vlastně uděláte tu ucpávku s tím mešem, i tak vlastně tak nějak vadilo. Ještě furt byste tam měli třeba víc vzduchu, že vlastně třeba se vám nepodařilo tím mešem trefit přesně tolik tu hodnotu, nebo ucpat to ještě tak, jak byste chtěli, tak potom není problém, že vzít si, já jsem to teda používal raději tady s tím náustkem z toho Tajfuna a ještě tím si vlastně zúžit ten průtok toho vzduchu. Tak, takže to by bylo k těm technikálím. Když takhle potom jste a máte to povolený, tak vidíte, jak vám vlastně krz tady ty dírky, které jsou tady kolem dokola, jak vám pěkně stoupají bublinky, což je vlastně signál, že teda ta vata si poctivě saje a že je všechno v pořádku, jak má. Pokud vám nestoupají ty bublinky, po chvilku budete mít pocit, že jedete na sucho. Po případě, pokud jedete v tomhle tom režimu kontroly teploty na spirálce, tak vám už začnou většina těch normálních zařízení vám samozřejmě začne hlásit, že je tam nějaký ta ochrana
teploty a podobně a nenechá vás to bafat. Takže tohle je vlastně MTL-ko. Pokud jste DL-kaři, tak tam budete trošičku napůl nespokojeni, protože přeci jenom na to DL-ko tam není toho vzduchu až zase moc. Je to spíš na takový jakože poloviční DL-ko, není to úplně ideální, ale člověk si z toho asi normálně zavapuje. Tyhle ty atíky nejsou primárně určený na extrémní tvorbu mraků, prostě na velký zadýmení, ale jsou to spíš atíky určený pro vychutnávání likvidu. Jde hlavně o příchutě a o chuť toho likvidu. Takže v tomhle tom ohledu i ten kloník, tady ten Kaifun, je na tom velice dobře. Za mě bych ho úplně v pohodě srovnal s Typhoonem, s tím GTS-kem, ta chuť je hodně podobná, není nějak jakože zvláštně extra jakože odlišná. Je to jenom krapátko lepší, ale opravdu jenom krapátko. Každopádně, co se týká vykreslení a podání té chutě, tak jako jsou tyhle ty atíky za mě briliantní a patří k těm lepším. Všechno je to opravdu jenom o tom být schopný pohrát si s tím setupem a všechno si nastavit tak, jak má být. A pokud u DL-kových atíků je důležitý airflow a potom vlastně pro chuť nějaký rozumný spirálky, nějaký setup, tak u MTL-kových atíků je de facto ten airflow je alfa a omega. Pokud se vám prostě nepodaří udělat správně airflow, budete chtít používat běžný likvidy s vyšším obsahem nikotinu, prostě 6, 10, 12, 20 prostě, a budete mít špatný airflow, tak vás budou kopat, budou vás škrábat, nebude to ono, nebudete s tím spokojený. Pokud si s tím vyhrajete, použijete třeba nějaký takovýhle drobný feel, který jsem vám teďka ukázal, budete nadmíru spokojený. Za mě teda Kaifun 5, krom těch výtek, který jsem zmínil hnedka na začátku, pokud si s tím pohrajete, je plně funkční, naprosto pohodovej MTL-kovej atík, který svým způsobem do určitý míry zvládá i nějaký DL-ko by zvládnul. Já, protože tam mám teďka, i když teda, dobře, udělám to pro vás, zase si zakuckám pěkně. Mám tam teda běžný likvid, mám tam teďka v tom nějakou devítku. Takže to bude asi trošku bolestivý. Dám si tam ten největší airflow, který tam jde, i když já tam mám teďka ten mesh, takže to nebude nic moc. Ale dobře. Nebudu dělat nějaký extra delší. Pokud by tam ten mesh nebyl, bylo by tam daleko víc vzduchu a šlo by to asi úplně v pohodě. Takhle přeci jenom už to je hodně limitovaný, takže já si tam vrátím zpátky tu nějakou jedničku. A spíš bych to opravdu viděl pro lidi, kteří si s tím v pohodě vyhrajou a udělají si z toho příjemný MTL-kový atík. Za mě osobně se to teďka stane můj primární atík, protože můj starý Kaifun sice... Ne Kaifun. Typhoon GTS-ko sice funguje, nemám s ním sebemenší problém, ale měl jsem v rodině ještě jednoho a ten druhý tomu druhému prasklo sklo a je jaksi nepoužitelný, takže jako ten druhý se přesune dál do rodiny, bude používaný místo toho, co je zničený. Takže za mě
v pohodě, viděli jste jak, co, kde, jak, viděli jste nějaký poznámky, viděli jste i nějakou ukázku, jak se udělat nějaký základní jednoduchý setup. Důležitý je u té vatičky opravdu ji tam nepěchovat, ať ji tam není moc, dát ji tam tak akorát, nedávat, vlastně nepoužívat žádnou extra hustou vatu, protože když použijete nějakou extra hustou vatu, budete mít problém trošku se sáním. Musí být prostě rozumná s rozumně položenýma vláknama. Pokud nebudete teda používat nějakou přímo určenou už pro vaping, tak tam samozřejmě není problém. Pokud budete používat třeba já, tak třeba nějakou takovou podobnou jako já používám právě tu Masmi, která mi strašně vyhovuje i co do chutě, tak do zlínání toho likvidu a tak nějak celkově v tom chování, opravdu jsem si na ní zvyknul, tak tam je opravdu zase být obezřetný. Viděli jste, kolik jsem tam té vaty dával. Můžete třeba zkusit dát trošičku víc, když budete používat řidší likvidy. Já, když používám ten můj hustý likvid, tak jako musím trošičku opatrně s tím, tak nějak to mám už v oku, kolik prostě můžu nebo nemůžu dát. Všechno je to prostě jenom o tom vyzkoušet si to, vychytat si to, nebát se toho, hodně moc se potkávám s lidma, že prostě se mě ptají na ty věci, jako že jim něco nefunguje, že to není prostě tak úplně ono a chtějí po mně přesnou radu, jak přesně co udělat, ale v tomhle tom ohledu to opravdu není nad to si vyzkoušet několikrát namotat spirálku, několikrát si dát tu vatu, dát si tý vaty víc, míň, trošičku ubrat, zaexperimentovat, nebát se toho, nic se nestane, prostě maximálně vám to nebude fungovat tak, jak by to mělo a prostě ideálně najít si přesně to, co vám potom bude vyhovovat a co vám sedí. Mně přesně to, co jsem vám takhle ukazoval, mě vyhovuje, naprosto mi sedí, nic mi takhle nevadí, ten atík neteče, používám ho zhruba, já nevím, měsíc a kousek, co ho tak nějak testuju a naprosto perfektně sedí. Jediný, co prostě furt člověk musí mít v hlavě, neutahovat ho fest, protože potom nesaje. Ale jinak naprostá pohoda a žádný problém s tím není. Takže jo, tohle to byl klon Kaifunu 5. Za mě je to teda všechno k tomuhle videu a u dalšího zase někdy. Ahoj.